Je sobota 4. června odpoledne a na nádraží Ostrava Střed přijíždí spěšný vlak. Historická motorová lokomotiva přezdívaná Rosnička v jeho čele naznačuje, že nepůjde o běžnou jízdu. Víte, když jsme se dověděli, že je tady konec těžby, a tady je vlastně skoro 250 kilometrů vleček. Jsme říkali, musíme občanům vlastně umožnit, aby se podívali na místa, kde nemají normálně možnost se dostat. Tak v loni už přišel Slezský železniční spolek s nápadem, že bychom tady jezdili ty vlaky po pohornické krajině. My jsme s báňským spěšným vlakem přijeli na dnešní první fotozastávku do někdejší stanice Michalkovice. V současnosti tedy je to traťový úsek. Nicméně nacházíme se pod majestátem těžní věže Důl Michal z současné národní kulturní památky, kde je vlastně první naše dnešní fotozastávka na naší trase. Komentované projížďky pohornickou krajinou se můžete vydat každou sobotu a neděli až do 18. září. Jízdní řády jsou na stránkách Slezského železničního spolku, kde si také můžete koupit vstupenky. Vlastně, když už vyjedete z Ostrava Střed, tak už najedete na tu baňskou dráhu, projíždíte přes Zárubek, to je Důl Zárubek, jedete kolem Salmy, kolem Jan Marie, Josefova jáma, to jsou všechno bývalé doly, teď jsme na Žofii, pojedeme směrem na Doubravu, na armádu, Karvina doly, ústřední závod koksárenský UZK a na prostřední Suchou Havířov a zpět, takže vlastně jedete přes ten revír, kde normálně se člověk nedostane ani pěšky, ani na kole, ale pouze tímto vlakem. Slezský železniční spolek organizuje tyto výlety už šestým rokem. Zpočátku jen příležitostně. Od loňska ale vlak jezdí o víkendech pravidelně a letos je cesta o něco delší. Novinka v letošní sezóně spočívá v tom, že jsme lehce poupravili trasu. Projedeme úsek z Karviné dolů směrem přes ústřední závod Karvinou kolem dolu Barbora do Havířova. No a navídneme návštěvníkům možnost nahlédnout do dalších částí tady téhleté důmyslné sítě vleček na Ostravsku a Karvinsku. Jízda báňským vlakem z nádraží Ostrava Střed do karvinské části revíru a zpět trvá asi 3 hodiny. Vizuálně nejzajímavější si pro mě osobně aspoň tedy je zejména karvinská část, protože ostravská část nebo ostravská dílčí pánev prošla útlumem v 90. letech, takže už tady jsou takové jenom torza a skořepiny. Nicméně na karvinské straně jsou ještě stále činné doly, kolem kterých projíždíme, a tam se návštěvník podívá do míst, které jsou pro mě osobně nejinteresantnější, do prostranství právě Černouhelného dolu, kde jinak je zakázaný přístup a běžný vlak se tam nedostane. Vydáváme se vlastně na cestu proti proudu času, do srdce ostravsko-karvinského revíru a do historie uhelné těžby, která za více než 200 let proměnila tuto krajinu k nepoznání. Nepředstavujme si ovšem, že ta těžba vypadala tak, jak dnes. Ty doly na začátku 19. století nebo na konci 18. a začátku 19. století byly mělké. Oni dosahovali maximálně 30-40 metrů. Ale bylo to dané jednak orbitem, jednak tím, že ty sloje vlastně se nacházely poměrně mělce pod povrchem a mohly být vydobývány primitivním způsobem. Navíc, co byl problém rozšířování těžby, byly i špatné odbytové možnosti, které byly dané dopravními možnostmi, protože až do poloviny vlastně 19. století se uhlí dopravovalo pomocí povozu. Třeba v Karviné tady byly formanské vozy, které mělo místní těžístvo propůjčené a muselo dopravovat uhlí na nejbližší stanici železniční, která byla v Petrovicích u Karviné, která je zhruba asi 5-6 kilometrů z této lokality, vzdálená právě těmi konskými povozy. Postupné budování báňské železnice, kterou se sváželo uhlí, bylo po roce 1850 jedním z ohromných impulzů k rozvoji těžby a tím i celého regionu. Například stará Karviná byla v té době ještě malou vesnicí. Během půl století se stala
prosperujícím městem. Její pozoruhodný příběh spopularizovala Karin Lednická v románu Šikmý kostel. Jak tato lokalita vypadá dnes, vidíme z našeho vlaku. Co cestující z výkladu průvodce překvapuje nejvíc? Tak já si myslím, že je může upoutat vůbec jakoby ten příběh poklesu té krajiny, protože když řeknete lidem, že kostel, který je symbolem vlastně staré Karviné, stál o 40 metrů výš, když to můžou porovnat například s dolem Gabriel, který začal svoji činnost v 50. letech 19. století, tak byl ve stejné výšce jako samotný kostel. A dneska, když se na to podíváte, tak ten kostel je hluboko pod samotným závodem. Takže to si myslím, že ti lidé nedokážou představit, co to vlastně znamená. A když jim řeknete, že vlastně okolí samotného kostela i všech šachy, které tady jsou, bylo osídleni a že zde existovalo 20-tisícové město v období první republiky, tak je to pro řadu lidí šok a nedokážou si představit, že to během velmi krátké doby, nějakých 30-40 let, úplně zaniklo. Znalec místní historie Radim Kravčík přidává i spoustu podrobností o životě horníků před více než stoletím, třeba o tom, jak se žilo v bývalých koloniích. Většinou k dispozici ta hornická rodina měla byty 1+1. 1+2 se začaly opravdu stavět až v období první republiky. Do té doby to nebylo běžné. Co se týká obsazenosti těch bytů, tak na základě sčítacích operátů z roku 21, tady v tomhle bytě 1+1, který měl průměrnou plošnou výměru od 25 do 30 metrů čtverečních, tak žilo 7 až 10 lidí. S tím, že sociální zařízení představovaly suché záchodky, které byly na zahradě u jednotlivého kolonijního domku. Báňský spěšný vlak se během pravidelných víkendových jízd stal vyhledávanou atrakcí, zejména pro rodiny s dětmi. Pořadatelé přidali i nové fotozastávky, kterých cestující rádi a hojně využívají. Letos jsou už 3, kromě dolů Michal a Žofie také tady na Barboře. Mám 2 kluky, takže jako doprovod a je to hezké jet po místech, kde se normálně člověk nedostane a vidět je, tady vlastně projíždíme normálně autem tady přes ty koleje, takže je to takový jiný pohled na to okolí z toho. Já jsem se na tu akci hrozně těšil, ještě mě to baví a jsem šťastný, že tu jsem. Nám se to určitě líbí, vybral si to tady tenhle ten syn, který se zajímá o vlaky a je to strašně fajn, člověk se dokonce dozví něco nového. Lidé bývají překvapeni i tím, že Karvinou déle než půl století spojovala s Ostravou tramvajová trať. Cesta trvala zhruba hodinu a vedla místy, kterými teď projíždíme. Potkali ale stejný osud jako původní město. Kvůli poddolování a enormním poklesům půdy byla zrušena. Předpokládá se ale, že se sem po ukončení těžby pravidelná osobní doprava vrátí. Samozřejmě pracujeme na projektu tramvajového napojení Ostravy Orlové Karviné, kde by se taky část vleček využila. Dále i tady vlastně tento vláček, který jezdí po těchto důlních vlečkách, tak by mohl získat nějakou tradici a nevíme, co všechno se v rámci těch bývalých šachet tam vytvoří, jaké tam budou příležitosti pracovní nebo kulturní, takže určitě jako ty vlaky tady jezdit budou. Pravidelné cestující by na bývalé báňské trati chtěl mít i její současný vlastník, společnost PKP Cargo International. Předpokládáme, že to spojí tady ta souměstí, která tu jsou, to znamená Ostravu, Orlovou, Doubravu, Karvinou, možná Havířov. Tady osobní doprava kolejová mezi těmito městy neexistuje, takže a přitom ta města jsou spojená kolejově, takže je to jedinečná možnost v budoucnosti tady tak ty kolejiště, to kolejiště využít pro osobní dopravu. Já si myslím, že to je budoucnost velmi blízká, je to otázka několika let, určitě ne desítek let. Báňské vlaky letos nově jezdí i po druhé trase. Ta vede z Polského Těšína přes jednotlivé zastávky v pohornické krajině a končí ve stanici Josefova jáma, nedaleko ostravské zoo. Lidé tak mohou spojit komentovanou projížďku vlakem s návštěvou zoologické zahrady. Já jsem o těchto trasách hodně slyšel, máme projete autem a něco i pěšky projíte. Jestli jsem zavnímal správně, tak v tomhletom režimu to jede druhý rok.
ten vlak a já jsem z toho nadšen, upřímně budu to všem doporučovat. Myslím si, že pro poznání nejenom návštěvníků našeho kraje, ale i vlastně místních je to skvělá věc, skvělý zážitek. Takže určitě Šlezský železniční spolek sledujte a využijte tyhle krásné nabídky. Mysleli, že jakmile skončí vyučování, žáci se rozběhnou a škola zůstane opuštěná, tak v případě Porubské základky děcka byste se dost spletli. Každý čtvrtek tady totiž probíhá tvorba nejrůznějších robotů, předmětů a setkání nadšenců, které zajímá věda a technika nad rámec vyučování. I hned po vstupu do Porubské základní školy dětská zjišťujeme dvě věci. Za prvé, že i přes odpolední hodinu je ve škole neobvykle živo. A za druhé, stěny kolem nás plní působivé množství různých pohárů, diplomů a ocenění. Věnujeme se talentům všeho druhu a už dlouho a snažíme se, aby to byly děti ze všech různých poměrů, aby to byly děti, které třeba ve škole tolik toho neumí, ale dokážou ze sebe vymáčknout v tom jiném směru něco úžasného. Máme tady spoustu dětí, které umí malovat, věnují se robotice, baví je stavět z robotických stavebnic, však sami uvidíte. A skutečně bylo co vidět. Ne jedna učebna a pár dětí, ale aktivity nejrůznějšího druhu rozprostřené do mnoha tříd a učeben. Každý čtvrtek odpoledne se totiž na dětské schází všichni se zájmem o techniku a přírodní vědy. Učí se programovat vlastně tím, že máme iPady, Lego Vídu a Lego Spike, takže oni jsou schopni postavit si nějaký stroj jednoduchý, který pak uvedou do pohybu. Tím, že vytvoří program, který prostě buď s tím strojem jezdí autíčko, nebo jeřáb se otáčí. Kromě toho tady máme bíboty, takové berušky, které naprogramují kroky, že umí je dopředu, dozadu, vrátit se, umí to i zapsat potom v takovém kódu a druhý spolužák třeba umí tady tu berušku rozjet stejným způsobem. Vyrušili jsme ze zapálené diskuse dvojici kluků, zcela zaujatých výrobou budoucího stroje. Z odbornické debaty bylo jasné, že jsou pravidelnými návštěvníky robotických čtvrtků a že to zdaleka není jejich první práce tohoto druhu. Chtěli jsme postavit popelářské auto, ale Marek to tak trošku předělal na jezdící tank, takže asi budu pokračovat v jeho plánu. Na základní škole dětská v Ostravě Porubě mají oba základní předpoklady pro kvalitní výuku. Schopné a pro svou práci zapálené kantory a také díky městské dotaci technické vybavení potřebné k tomu, aby se žáci mohli seznamovat s nejnovějšími trendy. 3D tiskárna je další takový zajímavý projekt náš, kdy vlastně žáci si naprojektují, teďka zkoušeli třeba z takové logo školy, vytiskli to na 3D tiskárně, takže je to taky velice zajímavé, kolega se tím zabývá a myslím si, že to žáky velice baví. Kromě 3D tiskárny máme tady i brýle virtuální realitu. Začínáme s tím, zkoušíme to, chceme tím příští rok jít do výuky, do biologie nebo prostě do zeměpisu, že by si žáci prohlédli nějaké muzeum nebo se dostali do nějakých oblastí, která se normálně běžně člověk nedostane. Dneska jsme se podívali na takzvané pH, čili vlastně kyselost a zásaditost látek. No a v podstatě se tomu nevěnujeme vůbec, oni o tom neví absolutně nic a dneska půjdou domů s tím, že asi se budou bát toho, co pijou. Nakonec jsme chtěli vědět, pro jak staré děti je robotika otevřena. My to máme od 3. do 9. třídy, prostě se to prolne, ti žáci jsou schopni spolupracovat, takže malí, velcí, je nám to jedno, jim taky a jsou velice spokojení.